Dámy a pánové, naším dalším hostem je mistr Evropy v judu Lukáš Krpálek. Dobrý večer, pane Krpálku. Dobrý večer. Vy jste mistr Evropy, ale to není všechno, že jo? Oni, někde jsem čet, že už jsou jenom no, z těch judistů dva, co jste neporazil. No, ono jich bude asi víc, jo. No, ale no. Já myslím, že na světě asi bude víc, s kterýma jsem se nesetkal ještě. Nesetkal ještě. No ale vy nejste jenom mistr Evropy, vy jste byl kolikátej na mistrovství světa? Na mistrovství světa se mi letos podařilo obhájit bronzové místo. No, třetí. Takže... Samozřejmě. A čím myslíte, že to je? Tak já myslím, že to určitě bude tréninkem možná. No tak trénujou všichni asi, ne? Jako, nebo že by někdo netrénoval a pak tam přišel se s váma tahat na žíněnku, jako? Tak možná někdo trénuje víc. Jo. Někdo víc. Myslím, že vysvětlete mi jednu věc. Vy prý máte problémy s prstama nebo s nechtama a s ušima prý. S prstama, protože ty prsty tam hodně trpí. A to je z tohohle toho, no, ne? No, když to chytíte pořádně a já vás vytrhnu, tak... Ne, netrhejte, no, jako, tak... ale... No, ono to je hrozně tuhý. No. Jo, že vy trhnete a no, oni jdou nechty s tím, jako. No ne nechty, ale i prsty, no. Ty... Mně se třeba stalo, že ten jeden kloub mi vyjel, no, třeba. Jako živá... Vyjede za jeden, no. Čili to zjistíte až doma, že je takový rozježděný. Ne, tak... Tak to zjistím hned samozřejmě, ale... No a ty pak uši tím... proč? Vy se tam nechytáte za uši, ne? No ale jak se pereme na zemi, tak tam dostáváme no, záběr trošku. Tam když se mačkáme trošku přes ty uši, tak... Tam trošku. A vy se tam mačkáte přes ty uši? No ne, tak se pereme, tak samozřejmě... No já vím, a to viděl. Chceme soupeře uškrtit, upáčit, tak tam nějak pracujeme a... Jako uškrtit takhle? Občas mu přejedeme přes takhle uši. Jako uškrtit? Taky to jde. A vy jako děláte, co to jde, jo? Ať no, koukáte, no. Co on? No, on buď to zdá, nebo to nevzdá, no. No ne, jak mi zjistí, co kdyby najednou se to odevřel, on padnul, jako. Tak jsem vyhrál. Tak jste vyhrál. Tak dobrý. A v podstatě rozhodčí by nemohli nic dělat, jo? No tak rozhodčí jsou tam od toho, aby mu zvedli nohy a snažili se ho probrat zase. Buď rozhodčí, nebo pohřební služba, to už je. No a takže škrcení, tak to známe všichni. No a co pak ještě? Lopatky? No pak lámat ruce. Lámat ruce? No. To mi teďkom začalo jít. A jako jak lámete ruce? Náznakem jenom, jako. Ukažte náznakem. Jako. No jako tak chytnu si to. Tak takhle to nejde, to bychom museli na zem a no, tam... No na zem nepůjdu s váma, ale jsem... Tam hezky přejdu a snažím ne, se... Jako, no jako... tak v tomhletom kloubu. Ježiš, to bolí už tohle. No. Jako že mu vezmete tu, aby mu normálně páčíte tu no, ruku... Většinou si to dám takhle do slabina a lámu. Jo, takhle. No. Vy si to dáte do slabin, tu jeho no. ruku. No. A jako šaltpáku. No. Přesně tak. A čeká, když to křupne, tak vyhrál. No, buď to zase může vzdát, nebo to praskne, no. Šišmarja. Což se občas stává, většinou se to stává u těch Asiatů, protože oni jsou takový, že jen tak nevzdávají nějaký zápas. Takže teďkom, když jsem šel třeba letos... Čili vy zahodíte ruku a řeknete, že se Ne, tak když jsem šel třeba teďkom na Grand Slamu hnedkom začátkem roku v Paříži, tak jsem šel v finále s Mongolcem a tam právě mu ten loket praskl. A on jakoby vzdal to, ale už pozdě, no. No. Jo, dal si ruku do aktovky a šel do pytle, do sportovky. Ne, tak... No a tak ono, druhá problém, když mi tu ruku zlomíte, já to nemám jak vzdát ani, ne? Tak máte ještě druhou, ne? Když mám kliku. Hra, kdybyste mi zlomil jednu ruku, já to nevzdal, tak furt může, máte šanci mi zlomit i tu druhou, jako? Mám, no. Tak jako, když vám praskne loket, tak už se těžko budete prát asi. No, ale že by se mi zajímavě uvolnila. Že bych si to z toho udělal v podstatě takový, jako, no. pendrek. No, to jedině.
Na co vás na tomhle tak baví, na tomhle sportu pěkným? Vyhrávat. To věřím, že vyhrávání tam může být zábavný docela. Jako je pravda, že když jsou ty tréninky, tak občas si říkám, že jestli to mám zapotřebí, jestli bych se na to měl vykašlat. A potom zase, když přijde ten úspěch, tak zase je to hezký. Mají úkemy, umíte? Co? Neumím. Ne, tak samozřejmě, že umím. No, no udělejte. Mají úkemy. Tady je to tvrdý. To je pro vás tvrdý. A tak bych se zamazal. No, tak... Jo, tak vy jste cimprlý takové. No a Ushiro Ukemi? Tak jako, ty názvy samozřejmě něco říkají, ale já jsem spíš takový... co je Ushiro Ukemi? Ne, tak já jsem spíš takový, že jdu na žijenku a dělám chvaty, které jsem se naučil. A Yoko Ukemi taky nic, jo? Taky nic. Ne, tak to jsou pády, no. No, no. To je stranovej, ne? No, strana. No. No. Šišmarja, Nevaza? Nevaza, no. No. Co to? To mám rád, no, to je boj na zemi. Správně. No. A Kesagatame? No, to je držení na zemi. Na někom? Na někom, no. Musíte být taky teoreticky vybavený. A tak lepší to zvládat jako na žiněnce, ne? No to jo, to je pravda, že samozřejmě, hlavně když se dobře perete, no. Ale na jak dlouho se dá vydržet v takovýhle kondici? Tak já doufám, že dlouho, no. Tak... Většinou ta největší špička je kolem 27, 28. No, a vám je teď kolik? 23, no. To je nádherných 5 let minimálně. No. A co máte tady? Ještě jste mě neukázal. No, já jsem tady přines jako medaile. To mi řekli jako v produkci, že to mám teda vzít a myslím, vás to zajímá. No, protože já si to vezmu, no. No. Tak třeba počkejte. Tohle to je z univerziády, tohle ze světa a tohle z Evropy. Tohle je Kazaň 2013, no. Aha. Tohle je Rio 2013, tohle je ten světový šampionát. No. Ty bláho. A tohle je to zlato evropský. No. Pane jo, to je dvačka. Lukáš Krpálek! Jsem vám tady ještě přines, jsem si říkal, že bych vám vzal velký kimono, ale zase jsem si říkal, co vy byste takhle, s tím dělal. Takhle já kimono tenhle týden nebudu potřebovat. No, tak jsem vám přines takovýhle, aspoň malý. No. Děkuju.